Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Tohleto video bude takový rychlý kecací. Chci se vám pochlubit, že jsem pořídil tlumiče na hráška. Vy, co sledujete Facebook a Instagram, tak už víte. Ale napřed ještě jsem chtěl říct jednu takovou věc. Na Facebooku, na Instači, prostě dokonce už i na webovkách mi píšete, jak seš stát členem mého kanálu. Já jsem si myslel, že je to jednoduchý na první pohled logický, ale asi ne, což se divím, ale nevadí. Já vám to teda názorně ukážu. Já vám to ukážu, jak se stát členem mého kanálu, jaký výhody tam jsou a tak dál. A pak se vrhneme na toho hrášoldu, ukážu vám ty tlumiče a něco vám řeknu o tom hráškovi. Já vím, že hráška už slibu nějakou dobu, měl jsem to dělat od půlky února, už je po, ale bohužel prostě nestíháme jako vždy. Takže, co se týče členství, je to velice jednoduché. Mám tady připravený OBS Studio, já na to takhle kliknu, začnu nahrávat. Já vám to ukážu. Asi takhle. Samozřejmě najdete na YouTube, zadáte si můj kanál. Jo. A prostě jednoduše dáte odebírat. Vedle odběru dáte zvoneček, upozornění na nová videa a tady kliknete na připojit se. Já to tady vlastně na svým nemůžu, teď jsem v anonymním prohlížení, nejsem přihlášený. Takže to vám ukážu úplně na jiným kanálu. Já jsem si najel na kanál Plzeňská jehlárenská. Před 5 minutama jsem odhlásil odběr, což udělám zpět, že přihlásím. Dám si zvoneček, tady si dám vše, veškeré upozornění a tady kliknu na připojit se. A ono se nic neděje, nevím, jak je to možný. Už. Takže tady jsou na plzeňské jehle výhody plzeňské jehly. Dáte připojit se a je to. Takže se vrátíme na můj kanál. Když dáte prostě, kliknete na připojit se, ukážou se vám tam tyhle ty výhody. Já jsem to nastavil na 3 úrovně, tady jsou prostě ty úrovně, výhody. Výhody máme kde? Já se v tom vůbec nevyznám. Uprava. Výhody nízkého členství. Je to za 29,90. Věrnostní oznaky vedle jména u komentářů a na chatu. Samozřejmě budu vám děkovat ve videích, což děkuju. Teď už budu děkovat každým. Jak vidíte, mám 3 členy. Jeden člen jsem já, to jsem 4. Já klukům děkuju, budu rád, když se přidáte. To je úroveň nízká, jo? Pak máme úroveň střední. Samozřejmě přístup výhodám předchozích úrovně, poděkování ve videích a budu dělat extra videa pro členy. Tady mám napsáno nezveřejněný záznam, což ano, z videa, ale budu dělat možná i videa úplně extra pro členy. Uvidíme, jak se to rozjede. Hlavně v těch videích asi budu říkat nějaký novinky a tak dál. Uvidíme časem. Úroveň vysoká, samozřejmě další, to co bylo předtím, sleva na merch 50% a předběžný přístup novým videím plus tamto, co bylo v tamtích dalších. Možná to časem ještě nějak upravím, když tak mi dejte vědět, co byste chtěli, co byste nechtěli. I třeba ty ceny a tak dál. Budu rád za všechny vaše komentáře. Tady třeba už mám video, který viděli jenom členové. Vlastně bylo to video o detekování a co se do toho videa nevešlo, tak jsem šoupnul prakticky sem. Je to takový bonus navíc. Video mělo přes 5 minut.
Ale jak říkám, budu takovýhle videa vám členům určitě dělat a budu dělat i extra videa. No, takže podle mě úplně zrychleně, jednoduše vysvětleno. Takže jak jsem říkal, lajte si na můj kanál, dejte odebírat, zvoneček, připojit se, vyberte si úroveň a výhody si tam prohlídnete. Je to jednoduchý, je to dobrovolný, upozorňuji to na každým z vás. Já budu samozřejmě vděčný za každý příspěvek. Psali mi právě i mý fanoušci, který mi pravidelně přispívají na účet s nějakou částkou a tak dál. Podle mě tohle to je úplně jednodušší, lepší. Samozřejmě fanouškům děkuju, je to na každým. Když někdo přispěje, jak bude chtít na účet extra, samozřejmě se bránit nebudu. Tak. A teď si přejdem na to Hrášuldu. Takže Hrášulda je pořád v pohoří, ale co nevidět, ho sem převezu. Já se teda budu snažit, možná už teď o víkendu, nejsem si jistý, jestli to stihnu. Kdo jste neviděl v jednom z předchozích videí, mám tady kotouče, chlazený kotouče napředek a brzdový destičky Feroda závodní. Tour Racing to prodávali jako sadu, docela za velice slušný peníze. Psali mi lidi, že je to osvědčená kombinace, takže jsem strašně moc zvědavý, že by mi taky jednou za hrášek brzdil, bylo by to fajn. To jste viděli už vy fanoušci, co sledujete. Někdy dávno. No a teď tady mám tohleto. Zase ano, značka GAS, Anglie. Uvidíme, koukneme, vyzkoušíme. Někdo si je strašně moc chválí. Jsou to štelovací umyče. Někdo si je strašně moc chválí a někdo mi psal, že prostě stojí za prd. Nevím, já co jsem takhle zkoumal a slyšel, tak většinou teda byla chvála, ale prý nevydrží dlouho. No, myslím si, že hrášek toho za stolik nenalítá. Tenhle rok bychom chtěli stihnout minimálně 4 závody, jelikož v letě nám tam do toho něco hupsne, takže budeme muset vynechat každopádně červen v závodech, ale jinak bychom to mohli eventuálně zvládnout. Ještě uvidíme, v plánu máme minimálně 4 závody, já bych rád 5, ale uvidíme, 6 jich nedáme celou sezonu. Budeme jezdit Auto Racing Cup, jsou to jižní Čechy a strašně se na to těším už. Takže tlumiče Gazy, Anglány, vidíme, co s tím bude. Co to vydrží. Ježišmarja. Mám tady nějaké návody, nebo či co to je. Já budu muset vlastně taky zjistit, jak se to vlastně poladí. Plus, minus, přitvrdit, že to, asi jednoduše. No, jsem na to zvědav. No, tak jak říkám, tohle bylo asi takový hrozně rychlý zkrácený videjko. Co dál říct? Asi tak zatím vše. Říkám, ty snad o víkendu převezu hráška, snad ten další týden už se na to mrknem. Chtěl jsem dělat vlastně celou přední nápravu, to znamená celý repas přední nápravy, ale pravděpodobně z časových důvodů prostě asi těžko, protože první závod už je v dubnu. Takže se to okoukne, rozebere, co bude špatný, ty čepy na tom posledním závodě, tam byly nějaký KO,
Ta věc se vymění asi jenom to, co je KO, nasadí se podvozek, nasadí se tlumiče. Něco se tam pravděpodobně ještě s převodovkou, protože nám tam strašně vypadávaly kvality, ale pravděpodobně je možný, že to bylo jenom těma čepama na té přední nápravy, protože to auto ve otáčkách prostě strašně skákalo a dvojka s trojkou nešli udržet při těch závodech. Prostě to vylítávalo hrozně, ale byly to drbance, možná to bylo jenom tím. Možná to taky bylo po krtelích, kde jsme vlastně tou lodnou pod autem mlátili na jedné RZ 40krát, dokonce jsme tam urazili nějaké šrouby, ty držely na držáku vlastně převodovky, tak doufám, že se to celý nějaký nehlo. Maximálně teda by se vyměnil držák převodovky a mělo by to být OK. Ale to uvidíme, až se hrášek zvedne. No, a to je opravdu asi v celku vše. Jak jsem říkal, viděli jste, jak se připojit ke členství na můj kanál. Není to nic těžkého, je to na každém z vás, je to dobrovolný. A já se na nový členy každopádně těším. A čím víc vás bude, tím větší výhody podle mě a častější komunikace a videa a tak dál bude. Asi jsem vám v rychlosti už víc říct nechtěl. Takže se rozloučíme, mějte se fanfárově, děkuji za odběry, pozdílejte mi to, děkuji za nové členy. No prostě vám všem děkuji a nazdar bazar, další video.